Tentokrát máme hosty dva, pana Kamila Trávnička, ředitele základní umělecké školy Krnov. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. A také žačku ze stejné školy, Lucii Hulovou. Ahoj, vítej Dobrý tady den. U nás. Pane řediteli, není to ani rok, co jsme se tady viděli naposledy. Vy už jste možná vaši školu představoval, přesto poprosím pro ty, kteří neviděli, o představení základní umělecké školy Krnov. Tak ještě jednou hezký dobrý den. Ano, jak jste řekl v úvodu, je to neuvěřitelné, ale už je to rok, kdy jsme tady byli naposledy. A během toho jednoho roku náš dechový orchestr mladých zvládnul dvakrát navštívit Čínu. Jinak jsme základní umělecká škola Krnov. Naším zřizovatelem je Moravskoslezský kraj. Jsme škola čtyřoborová. Máme obor hudební, výtvarný, taneční a literárně dramatický. Máme 560 žáků, jsme plně, jak se říká, naloženi a jsme rádi, že máme žáky. Říkal jste dechový orchestr mladých, to byl i ten důvod, proč jste tady byl u nás na besedě minule. Představte nám ho, proč je zrovna o vás slyšet díky tady tomu orchestru? Tak je to určitou historií. Dechový orchestr v minulém školním roce oslavil své 55. narozeniny, takže teďka už je to vlastně 56. rok jejich funkčnosti. V čím je ten orchestr výjimečný? Tak jak jsem řekl, tou historií, tím, jakou muziku prezentují ve světě i u nás v republice. Jakou? Je to symfonická dechová muzika, byť ten název možná trošku zavání nějakou takovou tou dechovkou, nerad bych se z někoho samozřejmě dotkl, jedná se opravdu o tu symfonickou hudbu. Jak bys charakterizovala ten orchestr ty jako členka přímá? No tak je nás tam strašně hodně, tím pádem si každý najde jakože svoji vlastní kategorii, jakože s kým se baví. A jinak jako hrajeme různé právě žánry, tím pádem si to i ten orchestr užívá a ty koncerty jsou prostě nezapomenutelné. Na co hraješ ty? Na klarinet. A plánuješ u toho zůstat nebo máš v merku i nějaký jiný nástroj? No tento rok zkouším S-klarinet, což je menší provedení. A uvidíme, jestli u toho zůstanu ještě. Kvůli tomu, že se to lépe vejde do letadla při vašich cestách. Jo, skoro do kapsy. Je nějaký úspěch? My se k té Číně samozřejmě dostaneme za malou chvilku, ale zajímá mě, jestli nějaký úspěch do té doby, který si zaznamenala a na který si pyšná. Tak se účastníme do národní soutěže v Ostravě, což jsme tento rok jsme získali zlaté pásmo. Což je jako obrovský úspěch. To každopádně. A jinak jezdíme na festivaly různé, takže... Účast na různých festivalech. A to mě zajímá, pane řediteli. Před rokem, pokud si dobře pamatuji, tak to byl Peking. Tentokrát Šanghaj, přesný název, Shanghai Tourism Festival. Takže pojďme si říct, jak se to může stát, že orchestr z Krnova se dvakrát dostane až do Číny. Tak je to neuvěřitelné. Samozřejmě bylo to dáno tou pílí a tím uměleckým postavením toho orchestru. Minulý rok v Pekingu jsme museli absolvovat náročné výběrové řízení, do kterého jsme byli nakonec vybráni, takže jsme se mohli zúčastnit festivalu v Pekingu. A na základě toho hraní v místě samotném jsme byli organizátory v polovině školního roku 2016-17 pozváni právě na tento festival do čínské Šanghaje. Bylo to teda díky tomu, jak jsme tam zapůsobili. Takže si to řekli, Číňani mezi sebou. Takže si to mezi sebou řekli, ano. Co taková zkušenost přinese těm vašim svěřencům? Tak ta hlavní myšlenka toho minulého roku bylo vytvořit nějakou motivaci pro členy orchestru, aby se někde podívali nejenom za hranice České republiky v rámci Evropské unie, ale aby to pro ně opravdu bylo trošku exotické, tak z toho důvodu vznikla ta myšlenka toho Pekinu. No a ta druhá myšlenka potom byla ta zvědavost toho, jak to může v té čínské Šanghaji vypadat proti tomu Pekingu a hlavně je to prestižní záležitost, je to opravdu největší festival v Číně. Jakou má prestiž ten festival? Je známý na světě? Je známý po celém světě, zúčastnilo se ho teďka přes 50 různých těles, nejenom teda dechových hudeb, ale i tanečníků a různých jiných uskupení, takže opravdu jako má svůj hlas. Lucko, co bylo pro tebe největším zážitkem v Číně? Já jsem tam nikdy nebyl, tak trošku popovídej, jak to tam vypadá. Tak je to strašně obří. A na rozdíl v Pekingu, tak vlastně v Šanghaji tam je víc aj zeleno. Tím pádem jako jsem se tam cítila jako fakt dobře. Ani ten smog tam nebyl úplně... Jako v Jeseníkách skoro. Skoro. A jako největším zážitkem bylo, když jsme hráli v jejich nejvyšší budově.
A jinak to teda druhá nejvyšší na celém světě. A to jsme hráli v přízemí, jsme tam hráli takové různé jako známé skladby, tak jim se to strašně líbilo. A potom jsme vlastně se šli podívat nahoru do nejvyššího patra a byla tam prosklená zem a to bylo úplně úžasné. Dívali jste se na Šangaj z nadhledu. Jo. Jaký úspěch jste sklidili při tom samotném vystoupení na festivalu? Obrovský a dokonce až takový, že jsme vlastně dostali další pozvání. Akorát, zase do Číny? Na ano, příští rok? Akorát jsme ho odmítli. No. Jak to? Máme jiné cíle. Tak pane řediteli, jak to, že jste odmítli? Tak Lucka už to tady lehce nadnesla. Ano, skutečně dostali jsme opětovné pozvání na ten třetí největší festival v Číně. Ten jsme samozřejmě z lítostí odmítli, ale ty důvody samozřejmě jsou logické. Třikrát do Číny po sobě je velmi náročné, jak organizačně, tak finančně. Takže jsme si dali nový cíl a třeba se za 2 roky potkáme u protinožců. Tak tam byste rádi zahráli, ukázali své umění. Pojďme si ještě říct, už jste to trošku naťukl, v čem je ten váš orchestr tak výjimečný, že je tak žádaný, je, řekněme v kontextu kraje nebo České republiky. Tak já si dovolím říct, že to není jenom v rámci České republiky, ale opravdu i toho světa, té Evropy. Jak jsem řekl v úvodu, je to dáno tu historií, je to dáno osobnostmi, které zde hráli, hrají a v budoucnu i hrát budou. Je to dáno hudebními skladateli, kteří pro tento orchestr píší a je to také dáno tím vnitřním pnutím, které tam je, kdy opravdu se nejede na 100%, na zkouškách jede se na 300%. Ti hráči vědí, že ten orchestr má to své jméno a chtějí být těmi nejlepšími. Takže z toho důvodu je to opravdu pracovitost, je to i píle, i nadhled současného dirigenta Luďka Tlacha, který se tomu věnuje. Je to i dáno i spolkem rodičů, který hodně pomáhá, organizačním týmem, který připravuje tyto akce. Takže je tam opravdu se sešlo dobré uskupení lidí. Hmm. Cíl celkově, už jsme slyšeli, ještě by mě zajímal tvůj cíl v té své hudební kariéře. Jestli třeba se tomu chceš někdy profesionálně věnovat, tak kam bys to chtěla dotáhnout? Tak profesionálně asi ne. To mám jen tak jakože pro zábavu. Byl to vždycky můj sen jakože hrát na něco a že jsem to měla i kvůli zdravotním potížím. Takže jsem se vlastně k té hudbě dostala náhodou. No ale evidentně se daří, takže by třeba z toho i něco mohlo být. Takže co je takovou nějakou metou, které by si chtěla dosáhnout? Tak chci skončit na ZUŠ. Jsou tam stupně, už mám druhý stupeň, takže příští rok dokončí ten druhý. A potom uvidím, co dál, to ještě jsem nepřemýšlela. Já oběma děkuji za reprezentaci kraje a přeji hodně úspěchů do budoucna. Doufám, že se tady zase s nějakými novými pozitivními informacemi uvidíme. Naschranou. Naschranou. Děkuji za pozvání.